Otaholub, rovnice řešená s radou. Část 20. Válečná porada v Libné. Nad Libnou, sevřenou v klínu kopců těsně u hranice, vedl první nápor Freikorpsu. Několik bojových skupin se ráno soustředilo na hranici a před devátou vtrhlo do vsi. Povstáci se blížili alejí i cestou odlomu k vesnici. Od posledních stromů se jim otevřel pohled na náves a celnici. Jediné místo ve vesnici, kde museli počítat s odporem. Místní Henajnovci, ukrytí ve statcích a chalupách čekali jenom na signál. Zbraně si propašovali z Německa už v minulých nocích. Z rojnice povstalců vyletla světlice. Stala se signálem k útoku. Proti celnici se vrhlo nejméně 50 mužů. Výbuchy prvních granátů vyvrátily hlavní dveře. V <kly> přízemí ani v patře nezůstalo mžiku jediné okno celé. Telefon o něm měl. Po prvním výstřelu povstalci přerušili vedení. V jediném se však přepočítali. Místo celého družstva SOS vyvlekli ze dveří ožehnutých a rozštípaných výbuchy. Teprve druhý den se ukázalo, že většina granátů vržených na celnici nevybuchla. Zůstala zajištěna. Jediného muže vrchního respicienta Roberta Jokla. <kly> Jelikož jsem předvídal zvláštní události, nařídil jsem všem příslušníkům SOS, aby se odebrali na bojové stanoviště které bylo naproti oddělení v lese. Pak jsem vynesl z oddělení všechny tajné spisy. Poněvadž jsem měl službu na oddělení, vrátil jsem se ze stanoviště do budovy oddělení finanční stráž. Vyprávěl později a pokračoval. Po první výbuchu bylo vše jasné. Joklovi, zbytku příslušníků SOS i povstalcům. Robert Jokl opravdu opět vzpomíná. Obklíčili oddělení a několik nacistů vtrhlo dovnitř. Násilně mě odzbrojili a vyvlekli před budovu. Potom se radili, jakým způsobem mě mají zlikvidovat. Nakonec se usnesli, že mě odvlečou do Německa a pažbami mě pobídli, abych šel k hranici. Když jsme se dostali do blízkého lesa, použil jsem poslední možnost a dal jsem se na út. Začali střílet. Byl jsem zraněn do pravého sténa a na únik už nebylo pomyšlení. Měl jsem za, seb za svou dvakrát prostřelnou nohu, co děkovat Wolfovi, Henleinovci právě zlibné. Celé družstvo se pak bezmocně dívalo na drama odehrávající se v údolí a u celnice. Začnou-li nyní pálit, povstalci jistě na místě Jokla zastřelí. Neměli však čas na rozmyšlenou. Postalci je brzo vyslídili a příslušníci S.O.S., jen s námahou unikli osudu, který postihl jejich velitele. Napadení palbou ze všech stran sotva stačili ustoupit. Části výzbroje se bohužel smocnili nacisté. Odchodem družstva z Libné se otevřela postalcům cesta širokou pladinou přes dlouhou horu a skalami na Adržbach a dále do vnitrozemí. Zdoňovští obránci nemohli mezeru v sestavě přehradit, a soused na opačné straně, družstvo SOS v Krčmově, stačilo pouze zaujmout kruhovou obranu svého bojového stanoviště. Kolem desáté dopoledne se sešla na celnici v Libné válečná rada. Nechyběli zde oba důstojníci, Šolce a Wernberger. Ze Zdoňova přijel advokátní koncipient Schmidt, mladý bytnar Wolf z Lidmé, hlavní slovo měl řezník a hostinský nacista Kaulich z Adržbachu, který celé akci vele. Několik neznámých mužů v civilu, vydávajících se za novináře, kteří přijeli časně ráno z Německa, však nenechalo nikoho na pochybách, kdo vlastně povstání řídí. Nacističtí zpravodajci však neprozradili schromážděným vůdcům to hlavní. Přijde skutečně dnes nebo zítra větší jednotka Freikorpsu? či dokonce nacistické armády? Kaulich nenechal svůj štáb pomyslet na následky. Skloněný nad mapou rozvíjel smělý plán. Zdoňovčí, zdoňovští si to sami vyřídí svojáky a družstvem na Rauersbergu a pak potáhnou na teplice nad Metují, kde se k ním připojí tamní henlajnovci. Má prý zprávy, že se již pokusili o obsazení státních úřadů. Werenbergerova četa projde skalami a přepadne dolní a držbach. Scholz se svými lidmi přejde přes dlouhou horu a Forbrick zmocní se horního Adržbachu a pronikne do Hodkovic a možná obsadí i Vernéřovice. Jeden z novinářů přerušil Kaudichů výklad. Máte úkol prolomit opevnění u Hodkovic a proniknout co nejhlouběji do vnitrozemí, zmocnit se teplic a při českém protiútoku se opřít o město. Podobnou akcí z Otovic, Herzmánkovic, Šonova a Rožmitálu zmocní se soukminovci Broumova. Do večera může být celý výběžek náš. Heil Hitler! Heil! Odpověděli mu nadšeně velitelé skupiny. V Hodkovické kapli. Odpoledne 22. září 1938 vlály nacistické prapory nad Libnou s Doňovem oběma Adržbachy a skupiny povstalců pronikly k teplicím a hodkovicím. Na planině mezi skalami a hodkovicemi vybudovala armáda v 630. roce dvě pevnůstky. Další stála na druhé straně silnice. Jejich kulomety měly v případě nacistického útoku donutit německé jednotky k rozvinutí a získat čas pro přípravu obrany na hlavním obraném postavení, ale jinak. Jinak to byla ztracenáva. V chatě číslo 23, která se krčila v címu lesíka, zatratí nedaleko obce, žili donedávna aspirant s poddůstojníkem a šestý strážnými. Teprve před několika dny dostal velitel stráže posily a obsluhy kulometů ve dne v noci střežili před polí a silnici ubíhající do vršku k Adržbach. Spojení se svou třetí ratou prvního praporu 22. pěšího pluku, která obsadila pevnostní pásmo na hřebenu Jestřebí hor, neměli. V zádech jim hrozili henlajnovci ve Vernéřovicích, Radvanicích a Chvalči. Někdy se zastavila u četaře aspiranta čednická hlída z, hlídka z Adešpachu a přinesla čerstvé zprávy. Na večer 22. září se vypravila z chaty s basou menáže dvojice vojáků. Bez překážky došli k vesnici. Podle jsem se táhla cesta do vršku a nahoře na planině se již černaly pevnůstky. Právě chtěli projít lidu prázdnou ulicí, když se proti ním vyřítilo zevrat nejbližšího statku několik mužů s namířenými puskami. Vojín Daniel Bála a jeho kamarád nestačili odhodit basus z s šálky a strhnout pušky ze zad. Povstalci je obklíčili, odzbrojili a hnali s rukama nad hlavou do kaple, vedle které se tyčila jednopatrová budova s nápisem Šůle. Před ní stal rozkročený muž ve vysokých botách a vojenské uniformě. Na rukávě blůzy s třemi trojcípými hvězdičkami měl červenou pásku s hákem krajcem. Velitel hodkovických povstalců, řídící učitel Rudolf Šolce, Sepp Schmidt, největší sedlák v obci, Otevřel skřípějící vrátka kaple. Bála spatřil uvnitř několik mužů a žen. Poslední hodkovické sociální demokraty Gertnera a Lorence s rodinou. Pak přibouchly dveře. Zapadající sluníčko malovalo bílými a kobaltovými sklíčky okna na protější zdi mozaiku pravidelných obraz. Herman Lorenz setkal ještě odpoledne na louce krmení. Sekal ještě na louce krmení. Zavíral stekle kosou širokou řádku. Tak daleko jsme to došli. Tak daleko. Brousek švištěl po oceli, ale k nové řádce se Lorenz již nerozehnal. Endoch! Ozvalo se mu náhle za zády. Josef Nos, Emil Steif, Josef Schmidt, Jiptner, Jakl a Reichelt a ostatní henlajnosci na něj mířili malincherovka. Ruce s kosou, připravené ke strašné ráně, poklesly. Štajf jej prohledal. Na no, Herman, ty se domů dneska už nevrátíš, končil prorock. Do kaple jej přivedli těsně před vojáky. Před pobytými vraty přecházela ordnerská hlídka v hasičské uniformě. Barevné obrázky stoupaly ke stropu, slunce klesalo za obzor. Jeho záře na hlavě ukřižovaného pohasínal. Kolik je dnes ukřižovaných? a kolik jich ještě bude. Všechny marxisty, jak jim říkali, však přece jen nepochytali. Mladá Gertnerová jim unikla a přiběhla bezdechu do vojenské chaty, kde vše, co viděla, vyprávěla veliteli. Jí potom Henleinovci přičítali největší vinu za následující událost. Právě, když se jedna ze skupin povstalců připravovala k dalšímu postupu k Janovicím a vernežovicím, přeběhla násem v blízké trati rojnice voják. Povstalci vypálili několik ran, na které odpovědělo krupobytí střel z pušek a kulometu. Jeho dávky zametly silnici před kaplí a školou, kde sídlil povstalecký štáb. Albín od řezník z se zroutil s prostřelenou nohou, ostatní zmizeli v nejbližším úkrytu. Zajatci v kapli rychle pochopili, co se děje venku. Bála se s kamarádem a obyma dělníky opřeli o dubové fošny vrat, pobytých železnými pásy. Vrata zapraskala a po druhém náporu se rozletěla. Přestože věděl, že při jeho útěku budou východy z kostela střeženy Ornery, snažil se uniknout ze zajetí a připojit se k vlastním jednotkám, čímž prokázal odvahu a statečnost. Napsal do seznamu padlých a raněných příslušníků Československé armády O vojínu Danielu Bálovi, 23-letém zakarpatci ze Zápsoně, příslušníku třetí roty, velitel 22. pluku Argonské. Byl střelen do hlavy neznámým ordnerem. Končí zápis. Vojáci našli umírajícího kamaráda několik kroků od kapličky. Četař mu marně obvazoval strašnou ránu na krku kapesním obvazem. Bála, už oči neotevře. Hodkovičtí ordneři se včas, včas rozprchli a protože znali kazdičkou stezičku, zmizeli svým pronásledovatelům do blízkých skál. Jenomže přece ne všichni. Z radou Hildegardy Gertnerové a její dcery byli soukmenovci Josef Nos, Emil Štív a Josef Schmidt zatčeni, nelidsky stlučeni a odvezeni do Hradce Králové. Taky plivá z hodkovické německé nacistické obecní kroniky. Vojáci vytáhli všechny tři výtečníky z úkrytu ve škole a na místě je vyslíchali. Nacisté tvrdili, že na Bálu zastřel řidiči učitel Šolce a vojáci nemohli žádnému z nich dokázat, že stříl právě on a mrtvý kamarád vraha již usvědčit nemohl. Ale byli to povstalci. Měli zbraně patřili ke špičkám henlajnovců v Hovtkovicí. Vedli je spoutané vesnicí a aniž by řekli jediné slovo, mysleli na jedno. Oko za oko, zub za zub. Doktor Sušický dotnes nechápe, jak dokázal projet z Teplic nad Metují povstaleckým územím až do Hodkovic. Žádná hlídka nacistů ho však naštěstí nezastavila. Na několika místech okresu vyvolali Henleinovci nepokoje. Nevěděl jsem, co mám dělat dříve. Nakonec jsem sedl do auta a jel sám. Dneska se již na všechno dívám jinak a jsem vyrovnán s osudem. Ale tenkrát v Janovicích se mi naskytl strašný obrát. U hřbitůvku tváří ke zdi stálo několik mužů a vojáci měli na ně namířené pušky. To již bylo nad Broumovském vyhlášenost a právo. Se Svobodníkem stál uhloučku náš četní. Říkám jim: Vemte rozum do hrsti. Pozvu komisi, přijede prokurátor. Svobodník na nás namířil pušku. Podívejte se, povídá mi zlomeným hlasem. Tady leží náš kamarád a oni, ukázal v zdi, oni ho zastřelili. Nakonec vojáci své zajatce, povstalce z Hodkovic, přece jen vydali. Nákladní automobil je odvezl do Broumova k soudu. Ale doktor Sušický marně žádal o vyslání komise. Nepřijela. Zdělili mu, aby odeslal povstalce do Hradce Králo. Později jsem mluvil s hradeckým prokurátorem a ten se mi svěřil, že Henleinovce z Hodkovic nakonec museli propustit na svobodu neodsouzené, dovyprávěl doktor Sušický janovickou epizodu o dodnes nepotrestaných povstalcích, kteří měli účast na vraždě československého vojáka Daniela Bá. Potlačte povstání, poručíku. Otakar, velitel hraničního pásma 12 z Hradce Králové, odeslal 22. září v 18 hodin 40 minut pražskému hlavnímu štábu Depeši ve kterém oznamoval, že stanice Horní Adršpach, Chvaleč a Zdoňovská celnice byly ještě ve čtyři hodiny odpoledne v rukách suleto-německé legie a oznamoval, že vydala rozkazy obnovit všemi prostředky původní stav. Deset minut před odesláním tohoto telegramu vyrazila z jaroměře kolona nákladních automobilů obsazených vojáky 2. roty 48. pěšího pluku. Ve Vysokově naskočil do kabiny prvního vozu velitel roty poručík Adolf Pondělíček, který před hodinou obdržel v lokále hostince u Šrajbrů od plukovníka Malého rozkaz zmocnit se ztraceného území a zničit povstalce. Na mapě měl modře zatržený Hronov a polici. Teplice nadmetují v kroužku, byly cílem přesunu. Auta bez plachet ujížděla k severu. Nad každou kabinou trčela hlaveň kulometu. Vojáci s přílbami, připomínajícími hříbky, seděli na lavičkách a v dlaních svírali odjištěné pušky. Pod nohama mezi torbami ležely bedničky, střeliva a ruční granát. Plukovní záloha 48. pěšího pluku zasáhla do boje první. U pluku se odpoledne sešlo několik důstojníků. Z předpolí se před chvíli vrátil plukovní spravodajský důstojník poručí Hrdina. Plukovník Malý měl na sražených hospodských stolech rozložené mapy. Pobočník major Laburda zapisoval Hrdinovi informace. Velitel třetího praporu major Kasalický s velitelem deváté roty pondělíčkem seděli na lavici. Poručík si do polního bloku zapisoval stručné poznámky. Inspektor finanční stráže Šebek Velitel teplické roty SOS se nervově zhroutil a velení převzal poručík Turzník od 22. pěšího pluku. Další poznámka. Asistenční četa poručíka Karlovského zůstala obklíčena ve Zdoňově, kde kolem 16. hodiny je asi 800 nacistických povstalců. V Adržbachu je asi 200 povstalců. Asistenční četě se nakonec podařilo ustoupit jihovýchodním směrem a drží se s Doňovickým družstvem SOS kótu 574. Rozcestí z Doňov a Držbach obsavili dvě asistenční čety druhého praporu 48. pěšího pluku. A další poznámka? Velitel divize odeslal ve ode 14 hodin četu čtyř obrněných automobilů z Trutnova do Teplic, kde bude čekat u místního kostela. Velitel teplické roty SOS chce útočit východně uh, silnice a směrem na koltu 609, Rauerův kopec a zatlačit povstalce za hranice, ale má málo sil. Situace v Hodkovicích je nejasná. Devátá rota se zálohy pluku posílí teplické jednotky a s podporou obrněných automobilů provede protiútok. Tak zněly zápisky v poznámkovém bloku poručíka. Vás, pane poručíku, pondělíček vyskočil z lavice a postavil se do pozoru. Vás pověřuji velením celé akce. Rozkaz, vyhrtl velitel deváté roty. Kdy, kdy mám vyrazit, pane plukovníku? I hned, jakmile přijede do Vysokova vaše rota. Složte zbraně. Večer 22. září přinesl s s doňovským Němcům první rozčarování. Ještě odpoledne, kdy se doktor Köhler vrátil po druhé z Broumova, vládl v Adršbachu a Zdoňově duch spoury a boje. Henleinovský štáb horečně pracoval a nezalekl se ani zprávy, že u Teplického kostela čekají obrněné automobily. Hlavní kartou z doňovských nacistů byl slibovaný úder Freikorpsu. Rojnice nejhorlivějších povstalců se rozvinuly po úbočích okolních skalních masí. Všechny důležité směry štáb zajistil šesti až osmišlenými hlídkami. Zbytek povstalců však tál vůdců z původy před očima. se rozcházeli domů na večeři, nakrmit dobytek, pochlubit se ženě a dětem, jak byli stateční. Odcházeli s puškami, granáty, střelivé. V hospodě za chvíli hulákali první opilci. Na stráních rachotili rány z pušek. Jen tak, do noční tmy, jako amulet proti strachu. Ti novináři, takzvaní, kteří ráno radili povstalcům v Libné a ve Zdoňově náhle zmizeli. Ale i bez nich štáb Henleinovců pochopil, že se podstatně změnila situace a že se večer ani v noci nacistické armády nedočkají. Praha hlásila rozhlasem několikrát výzvu ke klidu a zprávu o vytvoření vlády důsledné obrany republiky. Organizaci ústupů zbývalo henlajnovcům několik nočních hodin. V šest hodin večer jsem byl zavolán k vojenskému veliteli do Teplic. Popisoval večerní události okresní vůdce SDP dr. Köhler. Tento důstojník patřil k fanatickým Čechům. Lidé z SDP jsou vrazy. Uvítá mě místo pozdravu. Zastřelili finanční kajokla. Viděl jsem, že se změnila situace. Cestu přehrazovali nové překážky a vlevo i vpravo od silnice čekali vojáci se zbraněmi. Posily. Takhle to bylo uvedeno z kroniky 30 dnů. Podobné zprávy došly ještě v noci do Zdoňova. Povstalecký štáb se polekal především příjezdu pondělíčkovy roty do Tepic nad Netují o půl druhé v noci 23. září. Očekával bezprostřední útok, proto ještě před rozedněním stáhl do vesnice předsunuté čety Freikorpsu. Přidalo se k ním hodně adešpašských a zdoňovických headlinovců, kteří se začali obávat následků vzpoury, a téměř celá vesnice Libná. Smutný průvod táhl ke hranici a mířil k vysokému kameni, aby utekl. Ráno před pátou hodinou polilo postavením předních stráží služební policejní auto. Doktor Sušický se snažil zabránit krveprolití ještě těsně před zahájením vojenské akce. Neměl jsem u sebe ani revolver. Nevím, ani padlo. V lese, u křižovatky. Na Zdoňov vstál zarostlý chlap. Říká mu, halo, co je to s vámi? Podíval se na mě a pak se dal na útěk do lesa. Konečně jsem se dočkal starosti. Říká mu, vy jste starosta, já představitel zprávy státu. A oba odpovídáme a budeme odpovídat za lidské životy. Složte veškeré zbraně na návsi. Slibuji vám... Že nebudou prováděna odvetná opatření proti nikomu, kdo se nedopustí násilí proti našim lidem. Ještě chvíli jsme spolu na křižovatce mluvili, a pak starosta odešel se slibem, že se pokusí přimět zbytek Henleinovských postalců ke kapitulaci. Tolik ze vzpomínek doktora Sušické. V pět hodin ráno vystoupili tři pěší čety s, tě s četou těžkých kulometů a poločetou obrněných automobilů do Zdoňova. Dvě pěší čety a poločeta obrněných automobilů vstoupily současně do Adržbachu. Minometná četa zaujala palebná postavení a má připravené palby do obou prostorů. Na okraji Zdoňova je složeno 35 starých karabin a množství nábojů. Starosta prohlásil, že více zbraní v obci nebylo a není. Takhle to bylo uvedeno v hlášení o dobití Zdoňova. Starosta Daniel Scherm-Schremer samozřejmě lhal. Povstalci vzali většinu pušek a všechny kulomety a rychlopálné pistole s sebou a utekli přes hranice. Pár manlicherovek pozbíral starosta s radními po vesnici, v hospodě a u těch, co odchod postalců přes hranice zaspali složili svůj náklad u Wolfovy hospody. S typicky německou pečlivostí opřeli pušky o zeď, vyrovnali je a čekali. Poručíkovi, který pronikal s četou vesnicí, snad to byl právě velitel deváté roty, poručík Pondělíček, padl první do ruky hostinský vol. Objevil se u vyrovnaného arzenálu náhodou, spíše se zvědavostí. Jenže důstojníková pistole namířená na jeho prsa byla až příliš výmluvná. Kde jsou další zbraně? vysíchal postašeného hospodinského. – Nevím, opravdu nevím, odpovídal popravděvol. Za chvíli přivedla hlídka starostu Šremera. Včera jste zde měli nejméně 300 pušek. Kde jsou ty ostatní? Starosta se ani příliš nevytáčel. No, ráno je odnesli lidí z Freikorpsu za hranice do Německa. Kteří lidé ze vsi se povstání zúčastnili? Poručíky, poručíku samotnému se tato otázka zdála zbytečnou. Šremerová odpověď byla taková, jakou ostatně čekal. To já nevím. Výslech ještě neskončil. Když se z horního konce obce hnal cyklista s puškou na řemeni. Vojáky spatřil v poslední chvíli snad měl zjistit, jak rychle postupují. Stropušku odhodili do příkopu a na místě obrátil, aby se hnal divoce zpět do kopečku. Ku předu, důstojník. Vpřed, opakovali podůstojníci a Četa pronásledovala ornerskou spojku k celnici. Spatřili ještě poslední povstalce mizející z křižovatky ke zdoňovickým statkům, zdoňovským statkům a stromařením ke na konci vesnice směrem k hranici. Celnice byla spustošena. Odcizeny věci, odstraněné překážky proti útočné vozbě. Jedna pěší četa a družstvo těžkých kulometů pod volením podporučíka v záloze Kotena umístěna na trigonometru Raursberg 609. Úkol zajistit postavení jednotek na sever. Pak byl zahájen postup do Libné po výšinách obou strané silnice. Poločeta obrněných automobilů s pěší četou a kulometným družstvem postupovali po silnici. Při vstupu do lesa bylo pčelní družstvo napadeno palbou z okraju lesa kóty 635. Palbu však opětovali pouze pátrači. Průzkumná hlídka, vysaná na Steinberg, pronikla ke státní hranici, nikoho však zde nezjistila. V Libné jsou téměř všechny domy opuštěny. Zůstali jen starci a děti. Ostatní obyvatelstvo uprchlo do německého Schönbergu. Libná byla zajištěna polní mistráž. Jedna četa, druhého, druhá četa 48. pěšího pluku obsadila lehká opevnění v prostoru mezi městí. Dvě družstva s družstvem těžkých kulometů, prostor Bohdašín jedna četa v prostoru Bučnice, záloha Roty, jedna pěší četa, kulometná a minometná četa a četa obrněných automobilů je dislokována v Teplicích, kde je rovněž stanoviště velitelé Roty. Toto vše z kroniky 48. pěšího pluku. Tak skončilo povstání Henleinovců ze Zdoňova, Libné a obou Adršpach. Poslední zbytky povstalců se bez odporu rozprchly. Většina hledala spásu za hranicemi, část se skryla v odlehlých zákoutích skalního města. Několik z Doňovských sedláků zůstalo ve vesnici. Snad si mysleli, že není, kdo by na ně ukázal prstem. Jakoby nevěděli, že se vzbouřili naprosto všichni. Libenské a zdoňovské družstvo SOS se vrátilo na bojové stanoviště. Dvojice obrněných automobilů projížděla. Širokým okolím. Jejich motorům však odpovídalo pouze mrtvé ticho již pokojných vesnic, ruče, rušené pouze bučením hladového dobytka. Odpoledne 23. září došel hlavnímu štábu Telegram od 13. divize. Dolní Adršpach a Zdoňov vyčistěny. Velitel asistenční roty obsadil v 10.30 Libnou. Zátarasy byly obnoveny. Bylo však povstání skutečně potlačeno. Zaujali jsme opět své stanoviště na Rauerově kopci, ve Zdoňově zůstala četa vojska, která obsadila starou celnici, vzpomíná vrchní resplicient František a Pala. 23. září, asi v 10 hodin večer, napadli celnici povstálci, kteří byli opět vyzbrojeni rychlopálnými pistolemi. Přestřelka trvala až do úsvitu. Na naší straně nebyl nikdo raněn. Jestli měli ztráty nepřátelé, to nevím. Totež se opakovalo i příští noc. Povstalci si přes den zjistili, ve kterých místech jsou rozestaveny stráže a v noci pálili zběsile právě do těchto míst. Jenomže my jsme stanoviště za souvraku vždycky změnili. Poslední boje. Jednotky deváté roty zažili po rozednění 26. září obvyklý budíček. Ze zalesněných strání od hranice, z postavení, která ordneři v noci zaujali, zahájili palbu. Zvláště spadeno měli na polní stráž na Forbriku. Jejich kulomet ovládal nejen celý střed Libné, ale i holou planinu mezi Libnou a Zdoňovem. O půl jedenácté dopoledne Freikorps opět napadl stráž. Po vojácích, kryjících se v mělkých okopech, pálilo asi 30 povstalců z pušek. Naštěstí nepřest. Teprve když vybuchly v blízkosti obraného postavení pěchoty první granáty, vypálené z granátometu, museli zasáhnout pancéřáky. Obě obrněná auta však, uvízla, však uvítala další detonace granátů. Odpor povstalců, kteří se zakopali nad vesnicí, nezlomila ani pěchota podporující z boku útok obrněných aut. Devátá rota se již po celý den povstalců nezbavila. Obrněná auta v zarostlém, nepřehledném terénu neměla výrazný úspěch. Hrozilo jim, že je dobrý střed snadnost zraní na nejcitlivějším místě, že jim prostřelí pneumaty. Pondělíčková rota a zdoňovští příslušníci SOS neměly mít klidnou ani další noc. Po setmění přišli přes hranice za mrtvou, za novou nedostavenou celnicí loučky povstát. Horneři čekali, až z vesnice dozní všechny zvuky a pohasne poslední světýlko. Vyrazili teprve po jedenácté v noci. Zmocnili se snadno statku nad Doňovskou celnicí a půl hodiny před půlnocí asi dvacet mužů přepadlo celní úřad. Strážný ustoupil do budovy palbou čtyř obránců s oken a rušními granáty bylo Ornerům znemožněno vniknout do celnice a po několika hodinové přestřelce se vzdali a odešli za úsvitu za hranice. Opět psáno z kroniky 48. pěšího pluku. Příští den velitel deváté roty zasadil do boje své poslední zálohy. Dvě družstva se třemi lehkými kulometry. Jednotky podporované obrněnými automobily se měly zmocnit klíčového forbriku. Další dvě družstva, kterým velel desátník aspirant Ryšavý, hlídkovala na přírodním valu dělícím Libnou od Adržpachu na Dlouhé hoře, aby v případě nutnosti ubránila ústupovou cestu z Libné. V noci osvětlovali okolí celnice co chvíli oslňové blesky výbuchu granátů. Povstalci znali kolem Zdoňova a Libné každý příkop, každou prohlubeň. Opět bez obtíží obklíčovali obraná postavení voják. Poručík Pondělíček věděl o zákazu zasazovat další jednotky před hlavní obrané postavení, ale neměl již jinou možnost, než požádat ještě v noci velitele pluku o další dvě posilové čet. Dostal celou desátou rotu, která i hned vyrazila ze Starkoče a přes Hronov a polici se přesunula do Teplic. Ještě za tmy se plazila nákladní auta s pěšáky silničkou ze Zdoňova do Libné. Autokolona však k tamní celnici klidně nedojela. Vzplála totiž prudká palba z lesů od hranice. Kolem aut vybuchly ruční granáty. Z jedním však velitelé postelců nepočítali. Netušili, že přijela celá čerstvá záložní rota. Více než dvě stovky odpočatých, dobře vycvičených vojáků. Kulometná družstva seskákala saut a vedená průvodci z pondělíčkovy roty propracovávala se příkropy na forbrick a k zalesněnému hřebenu táhnoucímu se odlomu. Několikrát spláli prudké přestřelky ale povstalci nakonec po marném odporu uprchli znovu za hranice. Během dopoledne vysílala desátá rota vysílené, unavené pondělíčkovi pěšáky. Pouze četa podporučíka Kotena zůstala v klidnějším mezilehlém úseku. Ještě nebezpečnější nepřítel se však usadil v týlu strážního zajištění v Adezvařském a Teplickém skaním městě. Hrstka povstalců, která do skal utekla hlavně z Janovic a Hodkovic, rostla den co den o nové bojovní. Povstálci, kteří pronikali v noci z Německa, se nevraceli nebezpečnou cestu kordonem stráží a kulometných paleb, ale mizeli ve skalách, kde znali od klukovských let každou slůj, jeskynku, průrvu, každý přechod z jednoho údolička do druhého a cítili se zde zcela v bezpečí. Ne nadarmo si stěžoval na nové vážné nebezpečí v předpolí hlavního obraného postavení velitel 48. pěšního pluku. K úspěšné likvidaci povstalců ve skálním městě by však musel zasadit nejméně celý pluk. Proto se teplické velitelství, které odhadovalo, že se ve skalách skrývá asi 100 až 150 zbouřenců, muselo zatím spokojit jen s průzkumem. Velitel jedné z těchto průzkumných skupin, bývalý respicient finanční stráže Jareš, mi kdysi o této riskantní akci vyprávě. Vyrazil jsem se čtyřklenou skupinou ke, hraní, ke hradu. Ponořili jsme se do houštin, prolézali roklemy a protože jsme museli jít tiše a maskovat se, málem jsme se navzálem, navzájem postráceli. Každou chvíli jsem se díval daleko po pískovcových jehlách, ale žádného povstalce jsem nespatřil. Dorazili jsme až k jezírku a obcházeli známé údolí. Za několik hodin jsme se utrmácení vrátili na stanoviště. Nespatřili jsme v veskálním městě živou duši. A přece tam byli. Teprve později po kapitulaci jsem se dozvěděl, že se adešpaští headlinerci chvástali, že nás tenkrát měli na mužce. Měli kdysi ve skách zamaskované kulometné hnízdo a smetli by nás jedinou dobře mířenou dávkou. Ale asi se přece jenom báli po nás střílet. Velitel 48. pěšího pluku nemohl do předpolí zasadit již ani jedinou další jednotku, kromě obou pěších rod, své zálohy. Proto ochotně souhlasil s návrhem poručíka Pondělíčka, vyklidit Libnou a ušetřené jednotky rozmístit po celé výspě Dlouhé hory, odkud vojáci mohli výhodněji bránit planinu mezi Libnou, Zdoňovem a Adešpachem. Večer 29. září povstalci ještě několikrát ostřelovali nově zaujatá obraná postavení vojáků, ale nápor se znatelně zmírnil a druhý den zcela ustal. Možná, že se ordnesy zalekly kulometné palby z dominující dlouhé hory a vlastních strát, ale zastavení útoku spíše ovlivnilo zahájení Mnichovské konference. Když zemří, tak čestně. Všechny telefonní i telegrafní linky hajksů a krídů spojujících ústředu ministerstva národní obrany s vojenskými útvary celé republiky, byly 22. září od ranních hodin přetížení. Z pohraničí docházely první zprávy o vpádu německého Freikorpsu. Důstojníci, kteří přicházeli k Davidskému ministerstvu a hlavnímu štábu, rozpačitě zdravili vlajky v čele proudu demonstrantů, kteří z průvodů mířící k Rudolfinu volali Ať žije armáda, u náčelníka hlavního štábu zasedala od rána porada přednostů oddělení a jejich nejbližších spolupracovníků. Generála Krejčího několikrát volali z hradu, z předsednictva vlády i ministrova kabinetu. Vzorčí důstojník přinášel nepřetržitě zprávy o varovných událostech z oblasti před opevněním. Styčný důstojník, spolupracující s ministerstvem vnitra, několikrát volal odpovědné funkcionáře a žádali a zapřísahal, aby striktně zakázali jednotkám stráže obrany státu podléhajícím ještě politickým úřadům ustupovat a aby nařídil bezpečnostním orgánům zasáhnout proti množícím se nepokojům.